Převlékneme se. Batoh se všemi mými věcmi. Nechal jsem ho. Vždy, vrátíme se tam. Já jsem Engelbert. Jak jsi, kruci? Zvětšovací kouzlo. Ty jsi fakt úžasná. Kávu? Není to bezpečné. Jen bychom tím všechny ohrozili. To je vtip. Kapu, pu, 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 no. Jdeme! Děda, šli po tobě. Kapra. Jestli se Vorvor zmocnil ministerstva, všichni jistě utekli a schovali se. Ty modráky se mi nelíbí. To je riskantní. Možná ví, kde je Zasněte dveře. To je plakátu. Toho si pamatuju z do Tak co s vámi teď máme dělat? Klidně byste nás byli, co? Kdo to byl, kakauro? Donko moče, tle, donko sče. To je vtip. Jdeme! Já jsem prodejce vzácných pr***. Jsi zlo... Všichni to vědí. O, pane Weasley. Šuk. Mama si stan. Nesmíš si ho pouštět k tělu. Nech ho. Lepší? Mnohem. Pane bože. Střebává do sebe jen to, co ho posílí. Vyklop to, holky. Vyklop to. Budu jásat, že musíme hledat další zatracený král. Dost!